V posledním videu našeho kurzu se naučíme exportovat naše statické posouzení. Před vytištěním dat vytvoříme náhled protisk kliknutím na tlačítko Aktuální tiskový protokol. Otevře se okno, v němž vše ponecháme na standardním nastavení. Nyní se zobrazí náhled PDF vytvořený na základě vybraného protokolu. V navigátoru na levé straně vidíme všechny kapitoly a podkapitoly. V tomto okně můžeme také upravit titulní stranu, záhlaví a zápatí a rozložení stránky. Pomocí tlačítka vybrat položky lze do protokolu zařadit také další data a výsledky, případně smazat stávající. V záložce Zatěžovací stavy a kombinace vybereme kombinační pravidla. Ta se nyní automaticky zařadí na správné místo ve výstupním protokolu. Protože máme v našem příkladu pouze jednu kombinaci zatížení, není výstupní protokol rozsáhlý. V případě velkého počtu kombinací výsledků lze ze seznamu odstranit ty, které nepotřebujeme, a protokol můžeme upravit. Pokud chceme vytvořit hlavičku protokolu, klikneme na tlačítko Nastavení záhlaví. Otevře se okno, v němž můžeme upravovat všechna data, logo a podobně, nebo můžeme vybrat z databáze jiný tiskový protokol. Nahoře v panelu nástrojů se dále nacházejí příkazy pro procházení tiskového protokolu. Každý obrázek v grafickém okně v programu RFM lze začlenit do výstupního protokolu. Do protokolu lze zařadit také průběhy výsledků v řezech, na prutech a podporách nebo také údaje o průřezech kliknutím na tlačítko Tisk v příslušných dialozích. V okně Tisk grafiky nejdříve vybereme protokol, do kterého se má obrázek vložit, pak nastavíme velikost a způsob zobrazení. Můžeme vybrat aktuální obrázek, který lze právě vidět v pracovním okně, anebo klikneme na hromadný tisk a vybereme jiné výsledky nebo způsoby zobrazení. V novém okně otevřeme záložku Výsledky. A vybereme také normálové síly, posouvající síly a momenty ve směru Z. V tomto dialogu můžeme nastavit také zobrazení námi vybraných dat. Po zavření okna můžeme na konci tiskového protokolu vidět právě vybrané výsledky. Jakmile dokončíme úpravy výstupního protokolu, můžeme ho exportovat jako PDF. Stačí otevřít hlavní nabídku Soubor a vybrat příkaz Export do PDF. V dialogu Uložit jako zadáme místo uložení a název souboru. V sekci Popis lze uvést poznámky k souboru PDF. V PDF souboru se vytvoří také záložky, pomocí nichž se lze snáze orientovat v digitálním dokumentu. Každé zobrazení v pracovním okně lze také přímo vytisknout, aniž by bylo nutné ho zařadit do výstupního protokolu. To byl náš kurz programu RFM pro začátečníky. Doufáme, že vás bavil. Naschledanou v dalším kurzu.